Ja, tak dneska budeme se bavit o lokálních příznacích v obrázcích. Minule jsme se bavili o globálních a předminule o globálních MPEG-7, minule o globálních semantických. Dneska to bude o lokálních, protože lokální příznaky vlastně nám umožňují pracovat s obrázkem jinak než jenom měřit podobnost. Budeme moct vlastně rozbít obrázek jedna ku n, nemít jeden deskriptor, ale mít těch deskriptorů hodně a mít je lokální. A tím pádem, když máme hodně deskriptorů lokálních, tak můžeme používat jenom část z nich a dělat třeba partial match, prostě částečnou hledání na základě částečné shody nebo částečné podobnosti. A k tomu si ukážeme jednak největší část přednášky bude věnovaná SIFTům, respektive zájmovým bodům, který vlastně k tomuto účelu byly vyvinuty. A na konci ještě si ukážeme jako detekci objektů v obraze, což vlastně můžeme chápat taky jako lokální feature, ale už jsem spíš říká detekce, protože jsou to jako vysokourovňový vlastně feature, už to nejsou jako feature ve smyslu nějakých příznaků barevných nebo nějakých, ale už jsou to detekované třídy objektů lokalizovaných v tom obraze. Takže tam je to vlastně detekce objektu. Ale v podstatě je to zase lokální, je to zase lokalizovaná informace, ale vyšší semantiky. A vlastně většinu přednášky budem stavět na těch zájmových bodech. Tak to jsme se doteď dověděli, tak u MPEG-7 deskriptorů nebo deep features minule jsme vlastně se dívali na objekty, na obrázky jako na monolitické celky, kdy jsme popisovali deskriptorem celou tu věc, celý obrázek. V případě deep feature jsme dostali na konci vektor klasifikací celého toho obrázku do nějakých tříd, případně MPEG-7 deskriptory různého typu zase celých těch obrázků. A byly to takový vlastně deskriptory nachystaný přímo na ten task vyhledávací, to znamená na Multimedia Retrieval Task. Máme jedna ku jedné, milion obrázků, milion deskriptorů, pak máme těch milion deskriptorů zaindexovaných, můžeme v tom hledat, udělat nějaký search engine, který vlastně pracuje na téhle jednoduché bázi. U lokálních features nebo lokálních deskriptorů, tam teda budeme chtít reprezentovat přímo jednotlivý lokální vlastnosti v rámci těch obrázků, takže mít jedna ku n mapování. A pak to teda tím pádem vyžaduje i nějaký postprocessing, nějaký late fusion krok další, že protože už nebudeme mít jeden pěkný deskriptor zabalený, který můžeme porovnávat funkci porovnosti s dotazovým objektem, ale bude to jakási skládačka, budeme muset buď z toho teda ten globální deskriptor vyrobit, ale tím se dostaneme zase zpátky do globálních deskriptorů, anebo vlastně ta logika nad těma lokálníma featurema bude jiná než jenom mečování globální podobnosti, ale bude tam třeba za prvé mečování lokální podobnosti. To znamená, ten deskriptor vlastně bude na úrovni těch lokálních, aby jsme byli schopni vlastně tu informaci lokální udržet pořád. A nebo budeme mít vyloženě zadanou nějakou konkrétní úlohu typu pattern matching, protože tohle je vlastně typická oblast, kde se lokální featurey používají. Pattern matching, to znamená pattern, máme nějakou jakoby dotaz, respektive je to předloha, vůči které mečujeme zbytek databáze, a ten pattern samozřejmě není globální. Ten se vyskytuje v těch nalezených objektech, ale vyskytuje se tam jako ten vzor, jako podmnožina nějaká. Takže tam je vyloženě scénář, hledám lokální pattern v globálním obrázku, globální obecně nějakým objektu. Tak, protože to zpravidla jsou nízkorovňové featurey, tak je potřeba tam dělat věci typu feature clustering, to, co jste viděli u Bag of Features, a buď teda to dotáhnout až do podoby globálního deskriptoru, jako vlastně množiny těch clusterů, čímž máme sice globální deskriptor, ale ten neagreguje ty featurey, tak aby jsme ztratili tu lokalitu, prostě jenom zabalí do nějaké množiny. A pak s tím můžeme pracovat jako s balíčkem lokálních featureů, nebo samozřejmě můžeme mít jako zagregovaný ten deskriptor, tak jako jsme měli v histogramu Bag of Features, což můžeme, nemusíme chtít.
No a nebo, a to o tom budu mluvit nakonec, chceme detekovat ne nějaký low-level features, ale nějaký vysokorovňový jakoby objekty už. Už tomu nebudu říkat featurey a už tomu nebudu být feature extraction říkat, ale budu tomu říkat object detection. A tím pádem tyhle featurey nebo tyhle detekce pak budou ve formě vlastně olabelovaných lokalizací těch uvnitř těch obrázků. Že budou mít nějaký bounding boxy uvnitř těch obrázků a k něm budou mít nějaký labely. Budou detekovat třeba lidi nebo auta nebo něco. Tak teď se ale budeme věnovat tomu klasickému přístupu a to je asymetrický vyhledávací program, pattern matching problém, kdy mám nějaký podobrázek, respektive ten pattern a chci hledat jeho výskyty téměř vlastně identického patternu v nějakých komplexních scénách. A spíš je to teda jako identifikace než podobnost, jo? Protože když se tady podíváte na ten motivační obrázek, mám tady nějakou kartu a tady mám taky tu kartu, to znamená, tohle je ten pattern, tohle je testovací obrázek, ve které ten pattern mám najít. Vidíte, že díky nějakým featureům, které se tady nalezly a nalezly se tady a jsou spárovaný, tak se to nalezlo. Pak tady mám nějaký false hits, který jako jsou špatně, ale tím, že jich je málo, tak můžu zanedbat. A tohle je ta úloha. Jo. To znamená, identifikoval jsem tenhle lokální pattern v tomhle globálním obrázku. Pochopitelně tahle věc, tak jak to tady vidíte, musí být invariantní zase klasicky vůči posunutí rotaci měřítku. Všechno to tady vidíte. A teď je na tom samozřejmě, jak tyhle lokální featurey, které tady vedou ty čáry, jak je vlastně detekovat, co to má být, proč se to má dělat takhle a co to jako vlastně je. Takže o tom to dneska bude. Takže když to vemu od začátku, tak lokální featurey jsou lokalizované pozice v obrázku a teďka z těch pozic já extrahuji nějakou informaci, což samozřejmě není přímo ta pozice. To je jako, na té pozici to jakoby najdu, ale tu samotnou pozici vlastně nepotřebuju. Já potřebuju tu informaci z toho okolí toho bodu na té pozici. To mi dělá ty feature. Jo? To, že si předem definuju, kde to bude, neznamená, že to je nějaká informace, která jako reprezentuje ten objekt. To je jenom jako metoda, která ty objekty nějakým způsobem distribuje, ty lokální feature. Takže ty feature se pak musí z té pozice dostat. No a teď je úplně základní otázka je, kde tyhle pozice jako jsou. Tak tady jsou nějak nahozený, v podstatě náhodně, a to odpovídá nějakému náhodnému samplingu. Já můžu říct, tak z každého obrázku mi vyselektuj náhodně nebo podle gauzovského rozložení nebo nějak třeba 100 pozic. Na základě téhle distribuce a z každé té pozice vyextrahuji nějaký malinký deskriptor a pak s ním něco dělám. Buď ho zabalím, jak jsem říkal, do toho velkého deskriptoru, který nestratí tu lokální informaci, anebo to zagreguji do nějakého globálního. Tak to je takovej prostě samplovací přístup, kde je úplně náhodně, vlastně ten obrázek se nepoužívá k tomu, abych zjistil ty pozice. Pak je právě přístup detekce zájmových bodů, interest points, a tam už je to detekce a tím pádem už to není jenom dopředu stanovení nějaké distribuce bodů, ale už se vlastně ten obraz nějak zpracuje, nějakým způsobem z toho ty lokalizace vlastně vylezou přímo z toho obrázku. Takže tyhle body potom budou detekovaný, ne předem a priori jako z určení. Takže to je jako detekce zájmových bodů a pak případně můžou být složitější věci, že já můžu segmentovat ten obráz a pak v rámci těch segmentů teprve dělat tu další a takhle to celý hierarchizovat nějakou metodu rozděla panuj, si to celý zjednodušit. A budeme se bavit spíš o těchhle dvou, ale zájmových bodů z těch budou vyplývat ty sifty, takže spíš o tom druhém. Tak teďka co jako, dobře, mám nějaké pozice a teď co z těch pozic vlastně jako vzít, proč, co tam jako reprezentovat. Tak budou to, vždycky to budou, pokud to je tady v tomhle konkrétním pojetí, že jsou to fakt jakoby body zájmový nebo nějaký lokální feature, tak to budou vždycky kvantifikované vlastnosti kolem té pozice. A není to teda ta samotná pozice, když tu tam můžu mít taky, ale jsou to spíš jakoby její charakteristiky toho okolí, toho peče, toho obrázku, toho blobu, který se mi tady vyskytuje. A třeba pro tenhle příklad jsem si vybral jednoduchou reprezentaci, náhodně jsem si zvolil těch 27 okolí bodů a kolem každého toho bodu
jsem v nějakém okolíčku, třeba 8x8 pixelů, změřil nějaký průměrné hodnoty a ty průměrné hodnoty mi tvoří sedmirozměrný vektor, který jsem si určil, kde teda jsem zahrnul mezi těch sedm dimenzí i tu pozici XY, takže mám XY, přímo ten bod. Pak mám průměrnou hodnotu toho, v okolí toho bodu, to budou nějaký tři komponenty té barvy, místo RGB tady mám LAB, je to takzvaný Color Lab Space, zase jsou to tři komponenty, je to podobné, jak jsme vždycky měli HSV nebo nějaký jiný prostor, je to zase nějaký jiný mapování. A pak mám nějaký dvě numerické hodnoty o textuře, v podstatě, nebo jako v podstatě kontrastu v tom okolí, takže tam nějaký lokální kontrast, jestli je vysoký nebo nízký, a nějaká local coarseness, jako hrubost toho patternu, hrubost té textury na té pozici. Což je sedm čísel, sedmirozměrný vektor a každý z těchto bodů je sedmirozměrný vektor. Těchto 20 nebo kolik jich je sedmirozměrný vektor, můžu vzít tak jako množinu, můžu s nima dál pracovat, nebo je zagregou, nebo něco s nima dělám. To je právě otázka toho postprocesingu. Tak, co s tím třeba můžu udělat, je, že z těch, ono je tady jenom 20, ale jako reálně jich získám nějaký tisíce, tady to je jenom jako pro ukázku. A když jich získám tisíce, tak samozřejmě mít deskriptor poslepovaný z tisíce tady těch sedmirozměrných feature vektorů, to je poměrně za prvé velký a za druhé je to nerobustní, protože samozřejmě, že když to sami udělám s jiným obrázkem, tak jako tyhle dvě obrovské dvojice množin mi nebudou nějak mečovat na sebe, že bych to nějak zkoušel spojit. Budu chtít tam udělat ten efekt kvantizace, tak jak vlastně už jsme viděli několikrát, nebo minimálně bag of feature přístupu, že kvantizace vlastně mi vyrábí nějaký sdílený mečovatelný bakety, které jsou schopný, který vlastně ten problém mečování jako dělám trochu exaktní, že to není jenom o nějaké bezrozměrné měření vzdáleností, což samozřejmě taky může být, ale je to přímo o jako shodě. Jo, jsem měl slovník a prostě se mi vyskytuje ten samý term v jednom i v druhém dokumentu, tak to byl meč, to byla shoda na tom termu. A u těch bag of features jsme to měli vlastně podobně, taky jsme definovali slovník vizuálních slov, to byly nějaký partitions, nějaký oblasti v prostoru a zase buď se tam dostali, tím pádem to se v té příslušné dimenzi inkrementoval u jednoho nebo u druhého a mohla tam být zase schoda. Tady to není žádný globální slovník, tady třeba můžu vzít 10 000 těch featureů, který mám tady takhle nasamplovaný a například je sklastrovat. To znamená, jakoby dělám zase slovník, ale dělám ho pro každý, není to vlastně slovník, protože to dělám pro každý ten objekt zvlášť. Takže jako nepotřebuji se unifikovat s těma objektama do jednoho slovníku, ale mám jedno klastrování pro jeden obrázek. Takže z tohohle třeba dostanu takovouhle sadu klastrů a ty klastry už mi slouží jako zjednodušená reprezentace těch původních tisíce featureů a tohle můžu vzít tyhle bubliny a mečovat to s jinou sadou bublin jiného obrázku. A tohle už je robustnější, protože už mi to agreguje víc těch features, takže když nějaká byla šumová, tak se mi agregačníma kvantizačníma efektama prostě ztratila, respektive když jich tam bylo hodně, tak to asi je reprezentativní, není to jenom šum. Tak, jak funguje klastrování, tak to už jsem taky říkal u bag of features přístupu. Typický nejjednodušší algoritmus je k-means klastrování, kdy je to vlastně technika založená na vlastně upřesňování a vybírání centroidů. Je poměrně to jako rychlá, i když ten algoritmus na velkých datech je taky pomalej, ale jako z hlediska všech možných algoritmů klastrovací je poměrně rychlá. A její myšlenka je velmi jednoduchá. Na začátku mám teda množinu feature vektorů. To si představte jako 10 000, třeba z jednoho obrázku 10 000 featureů, tak tohle je jakoby 10 000. A chci, a to musím říct dopředu, a to je nevýhoda zároveň toho přístupu, respektive jeho vlastnost, že musím říct, kolik klastrů tam chci definovat. Takže já musím dopředu říct, že třeba chci 10 klastrů. Ono jich tam třeba přirozeně jakoby je 5, ale já musím říct nějaký k a priori. Takže pro ten k-means clustering. Takže já řeknu v tomhle našem případě 3, že chci 3 klastry. A pro tohle číslo 3 se v prvním kroku náhodně vygeneruje 3, nebo k teda, centroidů. Ale
Oni to nebudou centroidy, proto jsou v vozovkách. To znamená, tady se náhodně zvolí tři objekty, které mají reprezentovat ty tři centroidy těch třech nově vzniklých klastrů. Aby to takhle platilo, tak co se stane? Tak mám jeden zelený, červený a žlutý centroid. K němu přerozdělím, těm třem přerozdělím ostatní objekty tak, aby k tomu zelenému ty nejbližší byly obarveny zeleně, ke žlutýmu nejbližší žlutě a ke červenému nejbližší červeně. A tím pádem ta barva potom souhlasí s těma centroidama. Takhle jsem prostě obarvil tu databázi podle toho, který objekty patří k těm nejbližším. Takže takhle dostanu obarvení nebo prvotní naklastrování. No jo, jenomže teďka zjistím, že v rámci každé barvy ten centroid, který na začátku byl zvolený, vlastně není centroid. Takže teďka nechám ty barvy tak, jak jsou, ale převyberu jiný centroid pro každou barvu. To znamená ten skutečný centroid. Takže místo tohohle z těch zelených vyberu tenhle a tohle je větší centroid, než byl tenhle. Centroid samozřejmě není centrum jakoby geometrický, ale je to jeden z těch existujících objektů, pro kterých vlastně poloměr zahrnující všechny ostatní té samé barvy bude co nejmenší, tak je definovaný centroid. Tady je to jedno, protože tady je to v podstatě trojúhelník, tak tady to může flipovat jakkoliv, tady to bude teda tenhle. A pro ten červený ten se pohne sem, protože tohle je lepší centroid než tohle pro červený. Tak, teď jsem najednou z těchto tří centroidů dostal tyhle tři a teď jedu v druhé iteraci. Teď zapomenu zase na ty barvy, ale nezapomenu na to, co jsou centroidy. Přerozdělím to znovu, jako by to bylo černý, ale k těmhle už k těmhle centroidům a zase to obarvím potom podle toho nového rozdělení. A dostanu takovýhle rozdělení, protože najednou ukradnu tomu červenému tenhle, protože tenhle je teďka zelený. Já nevím, ukradne žlutej, ukradne tyhle dva červený, protože je blíž než tenhle. A ten červený vlastně zase ukradne tenhle zelený, je tady. A teď zase znovu, a jedu zase v iteracích, zase přerozdělím ty centroidy, odbarvím, přerozdělím, dám správně centroid. A takhle jedu v těch iteracích tak dlouho, dokud se mi ty centroidy mění. Nebo až než mi začne tady flipovat ten žlutý, že furt se mění tam a zpátky a už by to nekonvergovalo, tak se to stopne. A to je vlastně výsledek Kamins-klastrování. Takže Kamins-klastrování, jeden z mnoha způsobů klastrování, existují další způsoby, nemusí se to dělat takhle, jakoby flat metoda, prostě, která pracuje pořád s těma datama na téhle úrovni. Existují aglomerativní zlukování, kdy se to hierarchizuje, se slučují prostě malý nějaký sídy a vlastně se vyrábí nějaký strom hierarchický, ten se vlastně chápe jako struktura těch klastrů pod sebe. Můžu potom, mám výhodu, že můžu pracovat na úrovni různého počtu klastrů podle toho, v kterým patře toho stromu sem. Jo, z rootu můžu jít o patro níž, tam jsou třeba tři klastry, pak o patro níž, že tam je třeba 100 klastrů a takhle můžu mít v hierarchickém klastrování jako větší variabilitu. Kamins klastrování je takhle jednoduché. Tak, dotazy zatím nějaký? Nejsou. To klastrování samotný, tady jak to tady vidíte, tak to už vidíte ty instance. Potom, kdybych měl brát geometrii toho klastrování, tak vlastně mi tam vzniká něco, co v euklidovském prostoru se nazývá Voronoi clustering, Voronoi cells, voronoiské buňky. A ty vlastně v euklidovském prostoru, tohle je samozřejmě obecnější, to může být jako libovolný prostor, kde jsem schopen měřit vzdálenosti mezi sebou, to nemusí být euklidovské, může to být klidně řetězce, akorát to tady kreslím jako 2D body, aby to bylo hezky jako ilustrovaný, ale může to být cokoliv. U Voronoi rozdělení už jako dává smysl jenom ta euklidovský případ, protože tady kreslím jakýsi hranice v tom prostoru, aniž by to byly data. Data jsou ty červené body, ty černé body. Všechno, co je nejblíž tomuhle bodu, tak je jakoby tady. A ta hranice je definovaná vždycky tak, že jsou to všechny body, které jsou přesně mezi dvěma svýma nejbližšíma bodama. To znamená, všechny tyhle body jsou přesně mezi tímhle a tímhle, všechny tyhle body jsou přesně mezi tímhle a tímhle, všechny tyhle body jsou mezi tímhle a tímhle a tak dál. To mi nakreslí takovouhle buněčnou strukturu, jakou plástev včelí, nebo já, jak bych to nazval, Voronoi partitioning. A v podstatě to je to, co se mi děje i tady. Tady se mi jakoby taky jakoby virtuálně jakoby kreslí nějaké hranice, akorát s tom metrickým nebo nějakým prostoru. To nedává smysl, protože neexistují souřadnice. Že jo?
Tak v tom předchozím příkladě by to teda bylo, kdybych to bral takhle dvourozměrně euklidovsky, tak by tam byly ty hranice takhle, že tohle jsou všechny body mezi tímhle a tímhle, tohle jsou všechny body mezi tímhle a tímhle a na tyhle dva asi ani nedojde, protože ty jsou jakoby oddělený tím červeným. Respektive, no tak. Tak, takže tohle je kámen z klastrování. No a teď co s těma klastrama? Tak buď, jak jsem říkal, buď rovnou můžu ty klastry zabalit přímo do deskriptoru a tohle celý, tady tu množinu těch bublin, chápat jako deskriptor a potom, když budu mečovat podobnosti obrázků, takhle čo, jedny bubliny z jednoho obrázku, druhý bubliny z druhého obrázku, můžu to chápat jako vizuální layout. Je to ta reprezentace, o které jsem mluvil před chvilkou, ta sedmirozměrný vektory. Mám tam jo, tím pádem ty barvy průměrný na těch pozicích, sklastrovaný se to nějak to. Takže to můžu rovnou jakoby mečovat nějakou vzdáleností, která je na množinách. Jo. Takhle třeba tady tahle vzdálenost. Nebo můžu si to zjednodušit, říct OK, nebudu vyrábět klastrování pro každý objekt zvlášť, ale vyrobím si právě ten sdílený slovník a budu mít ten bag of features model. To znamená, místo toho, aby z každého obrázku vystrahoval featurey, ty sklastroval a rovnou to takhle měl, tak to udělám tím klasickým postupem. Ze všech najednou nahromadu do toho bagu nasypu všechny ty lokální klastry, udělám obrovský jedno velký klastrování na všech těch obrázcích, tím dostanu ten slovník a pak všechny vlastně ty lokální featurey, které odsaď dostanu, přemapuju přes ten slovník do histogramu a dostanu bag of features reprezentaci klasickou. Jo. Samozřejmě, co ty featurey jsou, už jsem říkal jakoby minule, jsou to jakoby nějaký semanticky nedefinované věci, to, že jsou to vizuální feature, jakoby vizuální slova, to je jenom jakoby ta interpretace naše, tady je to nějaká drobná jakoby vizualizace, ale samozřejmě není to takhle pěkně, že bych se skladal z kousku. Spíš jsou to nějaký reprezentace, jsou to prostě tady ty centroidy, ať je to, co je to. Jsou to centroidy v tom feature spaceu. To jsou ty vizuální slova. Tak. Takže tohle je feature space model, a nebo další možnost je vůbec to neagregovat, ani takhle do množiny, ani takhle do toho vektoru bag of features modelu, ale prostě to brát jako jemnější granularitu na těch datech. Prostě budu přímo samotný ty featurey chápat jako jednotlivý datový objekty, budu tím pádem nebudu hledat v množině nebo v databázi deskriptorů celých obrázků, ale budu hledat v databázi feature přes mnoho obrázků. A tím samozřejmě, jako tam dostanu granularitu, bude to rozbitý ze spousty obrázků nahromadě, můžu s tím něco dělat. Tohle je spíš jakoby možnost, kdy já potřebuju ne přímo vyhledávat, nemám tam ten pěkný use case, který má example nebo něco takovéhohle, ale spíš potřebuju stejný feature z různých obrázků nějakým způsobem zpracovávat a vyrábět nad tím nějakou analytiku, nějakou agregaci, ale přes celou databázi obrázku, ne po jednom. Takže tohle spíš nebudeme ani moc jakoby uvažovat. Spíš jsou zajímavější tyhle dvě možnosti. Tak, ta první možnost, to jsem říkal, dělám buď globální mečování takhle celých těch věcí, jako byla ta signaturová forma, o tom jsme se už bavili minule, nebo můžu si dovolit tím pádem, protože tam pořád mám tu lokální informaci zachovanou tady v té množině, si můžu dovolit dokonce dělat třeba partial matching, že se mi tady ten horní pravý roh třeba shoduje tady taky a je mi jedno, že tohle ne, ten zbytek, ale můžu dělat partial matching, že mám zachovanou tu lokální informaci. K tomuhle mi můžou posloužit nějaký asymetrický algoritmy, jako třeba asymetrický Hausdorff, který je schopen vlastně směrem z menší množiny do druhé udělat tu podobnost a zpátky to nedává smysl. Jo, je tam ta relace té podmnožiny, to znamená odsud tam to namečuju, ale celý tohle zpátky na tu malou nenamečuju, protože je to asymetrický. A nebo dělat nějaký lokální alignment, ala to, co jsme viděli při zarovnávání sekvencí. Akorát tady to nejsou sekvence, tady jsou to jako distribuce těch featureů v prostoru. Takže tohle je, co jsou jakoby vzdálenosti založené na množinách. Už jsme se o tom bavili, tady to jenom rekapituluju, že vlastně ty množiny, o kterých jsme se bavili někdy před třema přednáškama, můžou být množiny lokálních featureů. A to dává těm množinám jakoby význam, že jsou to množiny
a že ty featurey jakoby je chci mít jako individuálně reprezentovaný uvnitř těch množin. No pokud je nemám, tak tam jsem klasicky v histogramech třeba a dělám global matching, tam je to jasný. No a pokud mám ten individuální případ, kdy prostě prohlásím za deskriptory přímo ty samotné ty featurey, no tak jsem zase v nějakých vektorových jakoby vzdálenostech a mám individuální malý deskriptory, který potom ale potřebuji nějak agregovat dál nějaký late fusion, nějakým late fusion kroku, protože jinak z toho moc jako neudělám, že z těch jednotlivých malých feature. Takže tam je to jakoby jednoduchý, ale těžký je to potom, že tam je potřeba další stupeň agregace. Tak, tohle je tady jenom příklad toho, jak ten global matching v rámci třeba té quadratic signature, quadratic form distance vypadá. Beru to jako komplexní, ale jeden deskriptor, komplexní deskriptor, dělám matchování těch celých deskriptorů, vypadá to vizuálně takhle, prostě dělám korelaci nebo dělám podobnost všeho se vším. To znamená, dělám nejenom podobnost všech těchhle se všema těmadle, ale dokonce všech těchhle sám se sebou a vznikne nějaká velká korelační matice, tady tahle a celá ta funkce jakoby kvantizace jakoby celkové té matice, je to prostě tady skalární součin, že s tou maticí těchto váhových vektorů. Ty váhy tady jsou ty poloměry, tam se to ještě komplikuje, že vlastně důležitost toho feature je vlastně převedená do velikosti poloměru toho klastru samotného. Malý klastr je nedůležitý, protože tam váha malá, velký klastr je důležitý, proto se to tady celý takhle mečuje jako klastry a ne jako feature. No a nebo třeba ta asymetrická Hausdorffova vzdálenost, ta zrovna se používala, zavedla tady v těchto článcích pro nějakou kvantifikaci mečování právě na siftech. Za chvilku budeme mluvit o siftech, to jsou ty lokální featurey z obrázku. A když budu mít dva obrázky, obrázek DI a DJ, a z obrázku DI budu mít featurey FI a z obrázku DJ featurey FJ, tak pokud prostě nějaká konkrétní dvojice feature FI, FJ bude mít tu vlastnost, že vzdálenost od toho feature FI ke svému nejbližšímu sousedovi uvnitř toho druhého dokumentu DJ je dostatečně distinktivní, to znamená poměr toho prvního souseda vůči tomu druhému sousedu je menší než nějaký C, což jenom znamená, že to tam není jakoby, že to je fakt hodně blízká dvojice těch featureů a že jako je tam ostrá hranice, tak pak ta dvojice jde do výstupu, takhle jedle dvojice tam získám do té množiny jakoby mnoho a můžu spočítat podobnost těch dvou objektů na základě podobnosti těch jejich dvojic bodů lokálních featureů jako velikost téhle množiny znormované ještě velikostí toho prvního dokumentu, toho prvního obrázku, protože to je asymetrická míra. Budu hledat, jako kdyby ten první dokument, první obrázek byl ten pattern a ten druhý byl ten, jakoby ta karta třeba, to SO, nebo co to tam bylo, a to druhý byla ta komplexní scéna, tak jako míra jako té schody toho patternu s tou komplexní scénou je počet těchto dvojic, které se tam našly. Když je tam hodně, tak tady to skóre je velký, když málo, tak je to malý. Tak. A teď teda k těm zájmovým bodům. Zájmový body, ono se to tak jmenuje jako sofistikovaně zájmový body, ale v podstatě jsou to hodně nízkourovňové statistiky na těch lokalitách. Prostě lokálně významný extrémy v jasové funkci. No. V podstatě nám to detekuje něco jako pozice na hranách, ale nejenom na hranách. Jsou to pozice v tom obrázku, v jehož okolí je nějaká stabilní, specifická distribuce jasové funkce a to taková, že jsou tam nějaký extrémy v té jasové funkci. To je to, co je ten zájmový bod. Jo? Není to zájmový bod ve smyslu high level, že jsou to jako zájmový body, jako třeba, nevím, že tam je objekt nějaký, že tam je kolo nebo obličej nebo něco takového, ta zájmovost je velmi nízkou rovnou. A nicméně tady o tom mluvím jako vyšším, ne vysokém, ale vyšším úrovni abstrakce v tom smyslu, že tyhle body, tyhle interest points se objevují na hranách, na tvarech a na nějakých
specifických fingerprintech v tom obrázku, kde už nemusíme mluvit jenom o pouhých pixlech, ale už je tam nějaká konfigurace těch pixelů, která už má nějaký trochu lepší význam, než to, že to jsou nějaký barevný pixely. A to je tak všechno. Jo. Jako větší semantika tam není. Pak ta semantika se tam dodává tím, že těchto features je tam hodně. Že těch zájmových bodů, těch, nebo siftů potom potažmo, tam bude třeba 10 000 a oni dohromady mi tvoří konfiguraci něčeho, co je identifikovatelný i někde jinde a tím pádem je to pak robustní nějaký meč a to dohromady je to, jakoby vlastně pak to tvoří tu, tam ta semantika je vložena tím, že se jako namečuje těch siftů hodně najednou spolu a vlastně to povede vlastně k identifikaci toho patternu. Tak v tom jakoby potom je jakoby ta semantika toho celého přístupu. Je spousta aplikací pro tenhle typ nebo pro tenhle způsob mečování přes lokální feature, přes ty zájmové body. Jednak jsou to inženýrské aplikace, zejména jako object recognition, ale to budu taky ukazovat, to už se zase posunulo směrem hlubokým sítím a machine learningu, ale když nemám machine learning nebo hluboký sítě, můžu použít tady tuhle metodu, prostě vzít pattern, vzít z toho sifty, nepotřebuji k tomu žádný trénovací data, v podstatě to je velká výhoda tady těchto přístupů detekce zájmových bodů nebo siftů, já nepotřebuji trénovací data. Dneska je všechno se redukuje do problému machine learning, do nějakých hlubokých sítí, tím se vyřeší strašně moc problémů, ale za cenu toho, že potřebuji trénovací data. Buď ty modely mám přetrénovaný a fungujou, nebo je nemám přetrénovaný, musíme trénovat, anebo mám přetrénovaný, ale na něco jiného a teď musím to nějak ladit, aby mi to fungovalo na něčem jiném a tak dále. U siftu jakoby si tohle můžu odpustit, že žádný trénování nepotřebuji vůbec. Pak je samozřejmě zase otázka, na čem to funguje, na čem ne, zase je to taky omezený. No nicméně aplikace je spousta, rozpoznání objektů, rekonstrukce třeba 3D scén, protože můžu z různých fotek detekovat tam sifty, získat tím pádem geometrickou informaci a zrekonstruovat 3D scénu, to se taky děje. Lokalizace a trackování objektů, zase v případě deep learningu tohle funguje teďka pěkně. Předtím se k tomu používaly sifty, zase nepotřebuji k tomu trénování. Registrace obrazů, to znamená slícování dvou různých obrazů tak, že ve stejném regionu se mi slícuje ta též věc. Protože jednu chápu jako pattern a do druhého se mi to vlastně lokalizuje. Tím pádem obecně nějaký alignment. No a potom v dalších pokročilých aplikacích tohle všechno vlastně dohromady můžeme sloužit třeba k navigaci robotů, já nevím, samoředitelným autům a tak dále. To už je jako hodně, hodně daleko a je tam potřeba samozřejmě víc komponent, než jenom nějaký zájmový body v obraze, protože těch vstupů do toho je daleko víc, než jenom obraz. Tak. Když začnu úplnýma základama, tak budeme pracovat s operací konvoluce. Už jsme si to zadefinovali minule, nebo jsme to používali minule v konvolučních sítích, tady to trochu rozpitvávám víc, protože to je fakt jako téměř nejzásadnější operace z hlediska computer vision a vůbec z hlediska visual feature extraction. A obecně konvoluce je operace, která mi umožňuje agregovat právě díky tady konvoluční masce nebo konvolučnímu vzoru, nebo jak to budu nazývat, nebo kernelu, vlastnosti, které jsou definované právě v okolí velikosti té masky. To je celé, co to dělá. Dál prostě další významy ta konvoluce má, až nějak tu masku naplním nějakým konkrétním vzorem, který pak tam něco dělá. Takže typicky to jde použít, že konvoluce jde použít buď pro třeba detekci hran, nebo pro rozmazávání, blurování obrázku, nebo naopak pro zostřování obrázku. Tyhle všechny operace, které znáte třeba z nějakých grafických editorů, tak lze realizovat pomocí konvoluce a ten jednotlivý typ té operace je právě daný tím, co je v té konvoluční masce. Takže tady třeba vidíte, že jo, tady mám stíhačku, tady mám už ohranovanou tu stíhačku, mám tady tím pádem detekci hran, použil se k tomu Sobolův operátor a ten tady mám ukázaný. Ještě aby ta konvoluce byla vidět, co ona vlastně dělá. Konvoluce je jednoduchá operace, která v podstatě je skalární součin, který veme tu masku, respektive ta operace konvoluce veme masku konvoluční, projede všechny pozice té masky v tom zdrojovém vstupu, což pro nás bude obrázek, a navíc to jsou jenom stupně šedí, anebo jsou to stupně v jednom kanálu barevným. Proto pro nás je tohle matice pixelů obrázku,
ale jenom je jedna barevná komponenta, případně stupně šedí, tak jak tady ta šedá v tom stěžce. Tohle, tak konvoluční maska, to nejsou žádný pixely, to je prostě pattern, agregační pattern, který se vlastně provádí při té konvoluci, a je to skalární součin, to znamená, co se tam děje. Na téhle konkrétní pozici je označená, se veme ta maska, která je přiložená do té matice na tu pozici, a udělá se vlastně skalární součin těchto dvou matic. To znamená, dostanu vynásobení dvojic příslušných pozic a jejich sečtení. V tomhle případě dostanu hodnotu 129, když tohle udělám, a výsledkem té konvoluce je zase matice, která má ale velikost jinou, v tomhle případě, že to bude na kolik pozic v ose X té matice to můžu posunout, tak to je 1, 2, 3, 4, 5, a takhle taky 5, takže budu mít masku velikosti 5x5, která mi z toho vyleze, a vždycky na té pozici já dostanu tu hodnotu v té nové hodnotě jakoby do toho prostředka. Znamená, udělám konvoluci, skalární součin tohodle s tímhle a tady jakoby místo dvojky, ale to není místo dvojky, to je do té nové matice, mi dostanu 129. Takže tohle, konvoluce tohle, dostanu nový výstup a ten zase může do ničeho jít. A tohle přesně se dělo v konvolučních sítích. Minule jsem mluvil o konvolučních sítích, tak ty vrstvy vlastně byly tvořený takovýma vlastně sekvencema těchto jakoby parametrů, tohle byly jako parametry v těch konvolučních sítích, vždycky na nějaké vrstvě. Tak vždycky jsem šel z vrstvy přes nebo tohle byly vlastně parametry, tohle byly aktivace, tohle byly parametry. Dostal jsem a takhle jsem to mohl vrstvit. Mi z toho něco vylezlo, zase jsem udělal jinou konvoluci s jiným filtrem a tak dále. Měl jsem 9 vrstev, měl jsem to hluboký 9. Tady to řeším jenom jako jednou operaci konvoluce. No, tady je samozřejmě nějaká náhodná konvoluční maska. Když budu chtít dělat třeba detekci hran, tak to nebude náhodná maska. Řeknu, co bylo v operátor znamená, že budu mít dvě masky konvoluční, budu dělat konvoluce v obou dvou dimenzích najednou. A pro dimenzi X, to znamená pro rozpoznávání hrany v horizontálním směru, budu mít takovouhle masku, pro rozpoznávání hran v vertikálním směru budu mít tuhle masku, hvězdička je právě konvoluce, a znamená to, že A je ten vstup, to je ten obrázek, a tohle je ta konvoluční maska 3x3, respektive mám je dvě, a dostanu vlastně operací konvoluce tenhle obrázek, konvoluce s touhle dostanou dva výstupy, dostanou dvě výsledné matice přes konvoluci přes X a Y. A z toho výstupu já můžu spočítat vlastně response toho celého, to znamená ten výsledný jakoby vlastně obrázek tady tohodle, to detekce těch hran. A pro každou pozici toho pixelu v tom výsledném vždycky vemu ty responzy z toho prvního, z toho druhého, sečtu je umocněný a odmocním to, dostanu hodnotu toho bodu, tak tady v podstatě buď to bude černý nebo bílý vlastně, anebo tam bude nějaký prahování ještě, abych jako oddělil šedý nějaký, buď bílým nebo černým. A navíc dostanu, a to tady není zvizualizovaný, navíc dostanu úhel toho, jakoby úhel normály vůči těm detekovaným hranám, který tam mám. Tady vidíte, že detekuju vlastně horizontální hrany, tady detekuju vertikální, ale tím, že já to počítám v obou dvou, tak tam jakoby může být tahle konvoluce vydá respons pro libovolně orientovanou hranu, ale měří její jakoby vertikálnost a horizontálnost. A když tohle vlastně jakoby vertikálnost, horizontálnost vlastně budu chtít převíst na úhel, no tak to bude arcus tangens tady toho poměru y ku x. A dostanu vlastně úhel normály toho jakoby agregovaného směru, který se tam vyskytuje. Jo? Třeba tady byla normála, tady na té hraně takhle směrem. Ale můžu tam samozřejmě mít víc těch směrů, může tam být křížek, prostě bude to zprůměrovaný úhel toho výsledního vektoru. Jo? Tam samozřejmě nejde říct přesně. A tahle informace je velmi důležitá, ten úhel, to pak budu používat i u těch shiftů. Akorát tam bude taky používat konvoluce, ale ne Sobelův operátor, ale to není charakteristicky jenom pro Sobelův operátor. Jo, prostě udělám nějakou konvoluci s nějakýma konvolučníma maskama, tohle zrovna jsou Sobelovy masky, ale já budu používat nějaký jiný masky, ale vždycky na konci z toho vylezou dva výsledky. Jednak v tom daném pixlu ta magnituda, to znamená stupeň
stupeň té šedi, to znamená, buď tam hrana je to černý, nebo není, je to bílý. A úhel toho výsledného vektoru, toho směru té hrany, která se tam detekovala. Tak tohle je důležitá informace, tohle budu potom potřebovat pro analýzu SIFTu, pro detekci těch zájmových bodů. Tak, a aby to nebylo tak jednoduchý, tak a abych právě mohl jako škálovat ty konvoluční jádra a neměl to tady natvrdo 3x3 a ještě takhle je minus 1, minus 2, 1, 0, 0, 0 minus 1, plus 1 a tak dál, tak já to budu chtít, což je jakoby diskrétní aproximace, jakoby derivace, nebo co já tam dělám, tam detekuju první derivaci na té jasové funkci. Jo, jasová funkce vlastně znamená, co jsem ještě neřekl, v horizontálním směru si představte, jasová funkce je tohle. Prostě probíhám takhle horizontálně, mně se tam mění ta hodnota, prostě tady ty mraky jsou bílý, a najednou je tam skok do černé. A v té jasové funkci bude skok. Bude tam nějaký extrém. A já ten extrém, samozřejmě extrémy poznám přes první derivaci, že jo? Takže tady vlastně tohle je jakoby detektor založený na první derivaci, protože on mi dělá co? On mi jakoby agreguje, když si to uvědomíte, co dělá tady ta konvoluce, tak s touhle konkrétní maskou. Tak on mi co? On mi, jsem teďka tady nalajnovaný, akorát tady mám prostě tohle, tak on mi řekne, jo, tady mám ty bílé obláčky, ty se mi tady agregují do mínusu a tady už mám tu černou, ta se mi agreguje do plusu a dostanu tady obrovský rozdíl v té konvoluci pro tuhle hodnotu než pro tuhle hodnotu. A prostě budu tam mít velký skok. Jo? A v tom prostředku mám nuly, protože tam se chovám neutrálně. Protože tam očekávám tu hranu. Když vlevo od hrany je výrazně jiný jas než vpravo od očekávané hrany, a je to pravda, tak mi to dá ten velký response. Protože kdyby to tam bylo stejný, tak se stane co? Kdybych byl v černým nebo v bílým, no tak se mi stejná hodnota vynásobí tady těma mínusama, stejná plusama, odečte se to do nuly a nemám žádný response. Když tady bude výrazně jiná, tady výrazně jiná, tak ten response nebude nulový, bude nějaký. A tím pádem je tam hrana. A je mi jedno, jestli to jde z bílé do černé, nebo z černé do bílé, prostě bude tam odečet nebo součet tady těch věcí vynásobených tím, co je vlevo, a odečet těch věcí vynásobených, co je pravo, bude jiný. A bude tam detekce hrany. To samý tady, ale horizontálně. Jo? A tím tady dostanu ty responsy. Akorát, teďka chci jenom říct to, že tady je to natvrdo, minus 1, minus 2, minus 1 a takhle. To jsou bylo v operátor a první derivace toho, tímto směrem. Já můžu založit tu detekci na konvolučním jádru proměnlivé velikosti a proměnlivé vlastně té masky. Nejenom, že ta matice bude může 3x3, ale bude 8x8. A taky vnitřek té masky bude jiný. A abych ale byl schopen jakoby nasimulovat detekci těch hran, tak musí mít nějakou formu. A to, co třeba vidíte tady, jakoby tady je vlastně jakoby díra, mínus a plus, tak to já vlastně můžu simulovat takovouhle funkcí. Jo. A to je vlastně podobný, jako když si vezmete jednu gauzovskou distribuci, pak druhou gauzovskou distribuci, ale jinou, jako širší, odečtete je od sebe a dostanete tohle. A můžete tímhle přímo dělat konvoluci tohoto typu. Jo, že vám to zase, tady vám to hodí nějaký číslo, tady je to záporný, tady je to zase kladný a tím pádem tady vám to má detekovat tu hranu, tady uprostřed. Jo? Nebo to můžete ještě chápat jinak, můžete to udělat postupně. Nejdřív uděláte vlastně, co vám dělá gauzovská funkce. Ta vám vlastně bluruje. No, ta vám bere okolí hodnot jasů z toho obrázku a jakoby to průměruje, akorát to, ale gauzovsky to průměruje, že jo. Jako ten, co je blíž středu, ten tam zůstane co nejvýpravnější, jakoby s největší váhou a čím je to dál až tady do nuly, tak tím to tam, jo, jako rozmazáváte vlastně obrázky jako vodovkama v podstatě. No jo, jenomže to není tak jednoduché. Když vezmete tohle blurování a vezmete nějaký jiný blurování a odečtete je od sebe, jako v Photoshopu, to můžete si zkusit, tak ty dvě různě zblurované obrázky, když odečtete, tak vám se z toho vylepí vlastně jako rozdíl. Jako byste dělali rozdíl, nějaký div na textech, tak na obrázcích, různě zblurovaných a vylezou vám z toho hrany.
To znamená, když mám takovýhle obrázek, zbluruju ho trochu, tenhle obrázek, ten samej, zbluruju ho hodně a tyhle dva obrázky od sebe odečtu, tak mi z toho vyleze ten div. A div je tohle. To znamená, já jsem tady nějakou hranu zbluroval málo a tady hodně a tím pádem ona tam trochu zůstala. Jo? Věcí, které nebyly hrany, tak můžu blurovat jak chci a oni budou furt stejný, ty se odečtly pryč. Třeba tady červená se odečetla pryč. Jo? Nebo věci, co nejsou prostě hrany. A teďka, já navíc můžu blurovat jako tím pádem jako širším a širším tady tím zvonem, odečítat od sebe tenhle od tohohle a takhle různě a dostanu zase jiný rozdílový obrázek. Tady třeba mám dva velký blury už a dostanu tlustší tady ty hrany, než jsem dostal tady. A tímhle způsobem já můžu vlastně nadefinovat systém blurování a já to nemusím přímo od sebe odečítat, já to rovnou můžu udělat tím, že nejdřív odečtu ty kernely a rovnou mi to dělá ty detekce těch věcí. Jo. Takže já to můžu udělat jako v jednom kroku. Nepotřebuji nejdřív blurovat, pak odčítat. Můžu to udělat najednou a dostanu rovnou tyhle obrázky. Ale můžu definovat takový systém, jako dostat jakoby na různý úrovni rozlišení různý hranový obrázky, takovýhle. A finta je v tom, nebo proč to chci dělat, je, že vlastně to blurování je v podstatě změna měřítka. Jo, když vezmete obrázek hovaný měřítku a roztáhnete ho do stejné velikosti, tak v podstatě bude vypadat takhle. Je to jako blur, že jo? Je to gaussovský blur a je to to samý. Jako kdyby ten obrázek byl zmenšený na polovinu třeba. Takže a když já z velkého obrázku detekuju tady nějaký body a v malém obrázku taky detekuju ty body, znamená, mám tady ty černé responce tady i tady a mám to v různých škálách a opakuje se mi na té samé pozici furt černý bod, tak mám vlastně robustní detekci vzhledem k různým měřítkům a ten bod, nebo ta detekce toho extrému je tam vlastně jakoby stabilní. No a tohle je jako základ zájmových bodů, nebo i siftů, že když se mi na různých měřítkách toho obrazu vyskytuje v tom samé lokalitě furt extrém, tak je to kandidát na sift, nebo na zájmový bod. A na tomhle je to celý postavený. Tahle hierarchie se bude stavět takzvaným scale space reprezentací, která se bude jmenovat Difference of Gaussians, jestli někde uvidíte DOG, scale space reprezentace, tak to znamená systém takových parametrů právě tady tohohle zvonu, ten parametr je tady to T v tom zvonu, který se tady dává do té funkce G a ta funkce G jako vystupuje z konvolucí to jádro, že kernelovský s tou F je ten obraz a L je ta konvoluce. Je konvoluce s parametrem T. Jo? A když to od sebe odečtu, jak jsem říkal, že od sebe odčítám tady ty blurovaný, tak nejdřív dám konvoluci s nějakým parametrem, pak s jiným odečtu od sebe. Takže mám vlastně parametr sice T, tady do toho L, ale ten se tam aplikuje dvakrát, bluruju druhý, ten od toho odčítám, takže já mám vlastně dva parametry a budu mít vlastně dva parametry pro do toho systému scale space. A ten parametr T, který mi tady vystupuje jako T, ten budu násobit. V podstatě budu jakoby násobit měřítko, jinými slovy měřítko, ale tady toho gauzovského rozdělení, tím pádem vlastně downscalovat o dva, vždycky to zmenším dvakrát. To budu mít jakoby škálu, tím pádem toho nebude moc. A plus ještě tady mám K, a to bude normálně lineární škála, že budu prostě to posunovat ještě že budu mít dvorozměrný ten systém těch vah. No a k čemu se dostanu, je systém prostě těch rozdílů těch gauziánů. A na tomhle budu stavět detekci zájmových bodů. Takže ještě než se k tomu dostanu, tak jenom si zopakuju, co ty zájmové body vlastně budou znamenat. Budeme znamenat nějaký lokální feature v obrázku, postavený v tomhle případě na detekci extrému jasové funkce, ale ne všech extrémů, ale musí to být stabilní extrém. To znamená, bude se mi opakovat, ať s tím obrázkem udělám všechny možné věci, udělám s nima rotace, právě změnu měřítka, ta je důležitá, protože tam se mi mění že jo, to rozlišení. Když to rotace, tam se mi vlastně se mi jenom rotuje, ale pixely zůstanou u sebe tak, jak byly. A posunutí mě taky nezajímá, protože jsou to lokální featurey, a detekuju se lokálně, takže jestli je posunutý nebo není, je mi jedno, protože z definice jsou to lokální feature. Jo, takže proto ten systém
DocsPay, děláme robustní vůči měřítku, vůči všechno, vůči všemu ostatnímu to robustní je už definice. No a je to jakási lokální informace v okolí toho bodu samozřejmě, která je to nějaký specifický fingerprint, opakovatelný, dobře teda pozicovaný na nějaké konkrétní souřadnici. Takže tyhle všechny tři podmínky to musí splňovat. Tak. A jsme schopni toho dosáhnout tím DOC detektorem. Dneska už to není o bodech ve smyslu nějakých křižovatkách nebo detekce hran, ale je to spíš jakoby, je to okolí, jako nemusí úplně fakt bod, ale je to okolí kolem toho bodu, tak je to spíš detekce blobů nebo jo, detekce těch okolí, nějaký region detection. Jo, takže a proto je to takhle navázaný na to okolí vždycky. Tak a tohle je právě ten systém, na kterém to celý stojí. Takže bude se to jmenovat DOC Detector, Kaspersky Extreme Detection, kdy, jak jsem říkal, ty rozdíly vždycky získám tak, že vemu konvoluci s kernelem na nějakým měřítku, to je tady to KT, konvoluci s tím samým, ale na měřítku T, odečtu to od sebe, dostanu ten rozdílový obrázek, ten D. A tohle udělám pro různé konfigurace těch parametrů KT. Jak jsem říkal, T se bude násobit, budu jakoby zdvojnásobovat blur těch obrázků, jinými slovy ho vlastně budu downscalovat, tady vem Einsteina, a tady budu takhle vlastně ho takhle zmenšovat. To tady vidíte, že je vždycky dvakrát menší, dvakrát menší, dvakrát menší. Kdybych to roztahl do té samé velikosti, tak prostě bude víc blurovaný než tenhle. No a pak udělám vlastně to samý znovu, ale u každé oktávy ještě takhle. Jo? To znamená, ještě každou tuhle velikost ještě zbluruju jednou ortogonálně a dostanu takovouhle matici. V tomhle případě mám tady tři oktávy, nebo raz, dva, tři, čtyři, takže 4x5, dostanu 20 zblurovaných obrázků, který od sebe tímto způsobem počítám, vždycky ty sousedy mezi sebou, tyhle dva, takže jich dostanu o jednou méně vždycky, to je vidět, že jo, tady mám 5, dostanu ve výsledku 4, tady z těch 5 jsem taky dostal 4, tady z těch 5 4 a tak dál. A dostanu takovejhle hierarchii rozdílových obrázků. No a tohle je pro mě vstup pro detekci těch zájmových bodů, že na tomhle já jsem schopen vlastně detekovat ty extrémy. A budu je detekovat tak, že si představím ty tak jak je to tady naznačený, že to je ve 3D, že mám nějaké jako vrstvy. Vždycky je to ten samý obrázek, akorát je jinak zblurovaný. Tady mám tohle rozdílový je tady, tenhle rozdílový je tady, tenhle rozdílový je tady, tenhle rozdílový je tady. Takže to můžu chápat jako třírozměrný objekt. Jo? Mám normálně dvourozměrný obrázek tady, plus ale třetí rozměr je, že jich mám víc instancí, různě rozbudovaných. A pak v tomhle třírozměrném kvádru já jezdím například oknem trojrozměrným tady v tom případě 3x3x3, takovouhle krychličkou, jezdím tady v tom celém spojeném prostoru a dívám se na extrém v rámci té krychličky. Takže já mám 26 sousedů ke středu té krychličky, tady mám střed krychličky a 26 sousedů. A pokud ten střed té krychličky je extrém vzhledem k těm ostatním sousedům, prostě minimální nebo maximální, tak ho prohlásím za kandidáta na interest point, na bod zájmu. A ten bod potom můžu vizualizovat v tom původním obrázku, jo? Pochopitelně, když se mi ten samý bod potom napovený v tom do toho původního obrázku mi vyskytuje jako extrém ve všech těchto systémech, to znamená v rámci tohohle systému tam je ten extrém, tohohle systému je ten taky extrém a tak dál, tak pak je teprve doopravdy robustní vůči tomu měřítku. Tak, tohle jsou kandidáti na zájmový body, které vznikly tady tím filtrováním, tou krychličkou, tím oknem jako extrém, ale vidíte, že jich je ještě spousta, a že třeba jich hromada je na hranách právě. To je typická vlastnost, že tady ten extrém prostě vždycky na té hraně. Je spousta extrémů. Pak vidíme nějaký úplně neuchopitelný extrémy tady. Vůbec nevíte proč, proto taky ten zájmový bod, to zájmový, ten termín zájmový je takový prostě fakt neuchopitelný nějak semanticky. Je to fakt statisticky jenom významná charakteristika tady těma extrémama. Nicméně ještě se s tím bude dál pracovat. No ale tohle je jakoby základ. Jo? Takže takhle se detekují kandidáty na zájmový body. A z toho právě vychází SIFT, což je zkrátka pro Scale Invariant Feature Transform. A je to zároveň detektor i deskriptor pro lokální feature. Je to už kolik 21 let starý algoritmus.
používá právě tady ten Scale Space Dextrema Detection, ten dock detektor, lokalizuje interest pointy, ale říká jim key pointy a nelokalizuje jenom proto, aby je tady kreslil, ale aby je vlastně reprezentoval, aby jako z nich vyráběl deskriptory, aby z nich vyráběl feature vektory. A ten feature vektor vlastně jako nezahrnuje tu pozici XY samotnou, ta se zruší právě proto, aby to bylo robustní vůči posunutí. Prostě jsou to lokální feature, tak se nemůžu najít na té samé absolutní pozici. Jsou lokální, tak nebudou absolutně furt všude stejně. Ale co tam je zajímavé a to, co se zachová do těch shiftů, je orientace toho keypointu, jak jsem říkal, u toho sobelového operátoru, a můžu to udělat samozřejmě i tady u těch konvolucí tady s těma dogama, tak já můžu získat nejenom response toho, jak moc je to extrémní, nebo jak moc je prostě ten response, ale i vektor. A tím pádem já můžu pro každý bod v tom obrázku zjistit orientaci toho vektoru detekovaného v tom okolí a můžu tím pádem vůči tady tomuhle, vůči té orientaci potom vztahovat relativní distribuci úhlu toho celého okolí. A tím získám, jednak se zbavím absolutních pozic souřadnic a jednak se zbavím absolutních úhlů a budu mít jenom relativní informaci. A to budou právě shifty. To bude feature vektor, který bude, to bude vlastně histogram relativních četností, relativních úhlů v rámci toho keypointu. To je vlastně to, co bude shift. Má to ty vlastnosti, které to má mít, je opakovatelné, je distinct a tak dál. A co je hlavní, je invariantní vůči měřítku, rotaci, posunutí a barvě z definice, protože pracujeme na jednobarevném vstupu. Buď po zložkách na barevných kanálech, nebo na jenom jasu jako takový. Když budeme HSV, tam se mi to vyloženě hodí, protože vemu jenom H kanál a mám to. Tak, a teďka, co se tam děje, takže ten shift udělá to, co jsem říkal, detekuje ty kandidáty na ty zájmové body, ale, jak vidíte, jich strašně moc a jsou prostě tady zduplikovaný na těch hranách, tak první, co se udělá, je, že vyhodí se ty, který mají malý kontrast. Malý kontrast znamená, že sice tady v té krychlíce to byl maximum, byl to extrém, jo, v rámci všeho, to znamená, fakt to byl extrém, ale v rámci globálních všech těch extrémů, které tady byly, jakoby jeho hodnota toho extrému je malá. To znamená, ty, který jsou sice extrémy, ale vzhledem k těm ostatním jsou to malý extrémy, tak ty se vyhodí ven. A dopadne to takhle. To znamená, jinými slovy, abych to přiblížil, velký extrém budu mít na hraně, bílé hraně na černém pozadí. To je bude největší možný extrém, jaký je. Čiže jdu z barvy úplně černé do úplně bílé. Ale tady takový lokální extrém z šedé do tmavě šedého proužku na tom saku, to vidíte. To je jakoby sice extrém z hlediska, když chodím jenom po saku, ale z hlediska celý obrázku je to malý extrém, protože tady mám větší hodnoty. Takže zrovna tyhle tam odsud vypadly, protože měli malý ten kontrast. Takže to je první optimalizace, vyhodím spoustu těch. No a druhá optimalizace je vyhodit body, které jsou na hranách, protože ty mi jakoby disbalancujou, ty mi prostě rozhazují vyvážení těch zájmových bodů na různých místech, které můžou znamenat různé věci. Jo. Když jsem všichni nakupí na hraně, tak na Einsteinovi už toho jakoby, moc nezůstane. Takže jakoby body, které tvoří čáru z těch hranů, tak ty jdou pryč. Takže dostanu tohle. Takže tohle je vlastně výsledná množina kandidátů na shifty, respektive to, z toho už budou shifty. A teď, kromě toho, že oni jsou někde lokalizovaní, ty body, tak k ním právě, protože k ním mám ještě tu úhlovou informaci, ke každému tady bodu, který jsem detekoval tím dock detektorem, mám úhlovou informaci, jak jsem říkal, to dostanu s tím arcus tangens a tak dál, ke každému bodu, a já jsem schopen říct k tomu konkrétnímu keypointu, v tom konkrétním jednom bodě získám ten absolutní úhel. A to tady jsou, vidíte, ty šipky takhle. Ale pozor, finta bude v tom, že já to nebudu získávat jenom z toho jednoho konkrétního bodu, ale budu to vlastně agregovat z nějakého okolí toho bodu. Já to samozřejmě získám i pro ten bod samotný, ale pro mě bude zajímavější nebo reprezentativnější orientace tohodle vektoru bude, když zprůměruju orientace všech
těchto vektorů v nějakém okolíčku. A když mi to tam jakoby najde v tom okolí takovýhle hrany, já jsem to schválně udělal jako hrany, oni to většinou jsou hrany, ale jsou tam jakoby hrany, tak vidíte, že většina hran vede tímhle nějakým směrem, tak v průměru to bude takováhle jakoby šipka. Jo? Respektive, kdybych to dělal jako průměr. Já to nebudu dělat jako průměr, rozdělím si orientace hran do 8 baketů od 0 do 2π a budu načítávat v rámci intervalu 1/8 mezi těma úhlama počty těchto orientací. Tak vidím, že tady mám 1, 2, 3, 4, 1, 2, nebo tady mám teda 3, no, jsem to udělal takhle. Mám tady 3 tyhle orientace, 1, 2, 3, pak mám, tady mám, takhle mám 2 orientace, takhle mám 1 orientaci. Jo, tady samozřejmě to úplně nesedí na ten příklad, ale dostanu nějakou takovou distribuci všech možných tady úhlů v tom okolí a pro ten maximální řeknu, ano, to bude tvůj dominantní směr, bude ten maximální. Prostě bude ten s největším počtem. Takže pro tenhle keypoint já zjistím tenhle směr. No, takže tohle bude vstup do SIFTu. Mám pozici, mám to okolí všeho a mám absolutní tady tu orientaci. A teď, co budu dělat, je, že budu v rámci okolí toho bodu, pro který jsem zjistil tenhle vektor, ten je tady uprostřed, tak kolem něho budu v okolí 16x16 vlastně agregovat informaci o úhlu právě těch detekovaných směrů, které tam jsou. To znamená, já vlastně si rozdělím ten 16x16 peč, pro který to zjišťuju, na podpeče 4x4, vidíte 4x4, jo. Pro každý ten jeden subpeč já zagreguju ty jeho úhly tady tím způsobem, tady tím, že mám 8 baketů a ty úhly skvantuju a načítávám počty těch úhlových baketů. A pro každý tím pádem 4x4 ten patch vyrobím takovýhle histogram, to je jeho vizualizace. Jo? Kolikrát tam byl úhel nahoru? Víckrát než kolik všech ostatních. Tohohle úhlu taky bylo hodně. Tohohle úhlu tam bylo taky hodně. V rámci tady těch 16 směrů můžete vidět, jakoby, kolik tam bylo těch různých typů úhlu. To udělám pro každý ten patch. No a potom tady těch 4x4 histogramů, které mi z toho vylezou, ještě to tady převažuji nějakou gauzovskou funkci, protože co je dál od středu, mě zajímá míň, tak dál, to je detail. Ale na konci mi vyleze takovýhle 4x4, 16 histogramů. Každý z těch histogramů má 8 hodnot, protože tady mám 8 směrů, 8 pečů, to je tady těch 8 paketů v rámci tohoto hodno. A dostanu 128 čísel. Ty čísla jsou relativní vůči tomu dominantnímu směru. To znamená, každý dominantní tady tyhle všechny směry, které tady vidíte nakreslený, se jako odčítají od tady toho hlavního key point orientace, to je tady odsud, to je tady to, co jsem tady zjistil. A tím pádem všechny tyhle informace jsou jako relativní už úhly. To znamená, kdybych já natočil ten patch třeba o 90 stupňů, tak tohle se vůbec nezmění, protože ty se mi změní i orientace toho hlavního té hlavní orientace a ty relativní mi zůstanou stejný. Takže proto vlastně SIFT bude invariantní vůči rotaci. Nebo do jisté míry minimálně. No a tohle je ten SIFT. Takže SIFT je vlastně 128 hodnot a ty hodnoty jsou relativní četnosti úhlu v rámci tady těch podpečů 4x4, ale jsou relativní a tím pádem ten deskriptor nemá žádnou absolutní hodnotu. Jo? Není tam nikde souřadnice. On od někud sice vzešel, ale to se ztratilo. Byl nějak narotovaný ten patch, ale to se ztratilo tím, že to je znormovaný, odečtený od toho globálního. A tím, že tam je, a měřítko je vlastně taky odfiltrovaný tím, že celý mi to funguje na tom dock spales, na tom scale space detektoru. Že se mi tam ten zájmový bod objevuje ve všech měřítkách, tím pádem nepotřebuju to nějak škálovat proti měřítku, protože vždycky to tam bylo, jo, tyhle body.
Takže mám vlastně deskriptor, který je invariantní vůči těm třem transformacím a měl by fungovat. Tak, a teďka na základě toho SIFTu jsem schopen dělat retrieval logiku, například můžu SIFTy chápat jako featurey, který se v bag of features modelu pěkně klastrují do toho slovníku, budu tam mít vizuální slova, ty konkrétní slova jsou právě agregace na těch SIFTech, no a můžu nad tím stavět, nad obrázkama pěkně histogramy, nad vizuálníma slovama vyrobených ze SIFTů a takhle můžu prostě dělat retrieval engine, že jo. Budu tam mít klasický histogram, řídký a tak dále, budu tam mít TF, IDF, vážení, protože najednou to mám jako termy, že jo, najednou tenhle query image se mi vlastně detekují SIFTy, ty se přemapují do toho slovníku, tím pádem mám zastoupení vizuálních slov a jsem tam, jak jsem byl ve vektorovém modelu, je to úplně stejný. Jo, můžu normálně hledat do invertovaného seznamu. Jenomže díky tomu, že ty SIFTy vlastně nemají žádnou tu absolutní informaci, tak oni jakoby ztratili hodně té informace, kterou původně měli ty lokality na těch pixlech, těch obrázků. A tím pádem jako ztratím nějakou vyjadřovací sílu a povede mi to ke spoustě false positives. Jo, že mi to bude prostě mečovat oko s nohou a nevím co, protože lokálně to bude vypadat, že tam je podobný fingerprint. Jo. I když samozřejmě jo, oko bylo jinde než noha a tak dále. No a teď co s tím? Protože tam budu mít hodně false positive, tak já budu mít jenom, prostě to mečování bude aproximativní a řešením je jakoby znovu tam zavíst tu absolutní nějakou informaci, ale jenom pro účel takzvané geometrické verifikace, která se přidá jako další krok v tom procesu bag of features. Normálně bychom tady skončili, v tomhle případě budeme ještě dělat geometrickou verifikaci a přerankuje se mi tady ten ranked tak bude nějaký. To je právě tady krásně vidět, jak je potřeba dělat další user feedback, jako například re-ranking. Jo. To je další late fusion operace. Mám nějaký předvybraný ranking na základě SIFTu, ale budu tam mít spoustu false positives a když tam zapojím potom geometrickou verifikaci, tak se mi to přerankuje, bude to vypadat líp. Já to ukážu. Například tohle je korektní match. Teď si uvědomte, tady jsou detekované SIFTy. Tohle je vizualizace jejich meče, mečování na těch SIFTech, ale uvědomte si, že ty souřadnice, že to vede odsud sem, to je jenom pro ukázku té vizualizace. Jo, to tam normálně není. Tam nejsou žádný absolutní souřadnice XY. To je jenom, aby jsme viděli, co se s čím namečovalo, ale když by se to namečovalo ve skutečnosti, tak tam nebudu mít tady tohle namečování. Ale tohle je korektní, protože jsou to dvě různé fotky stejného baráku. To vidíte, to je ten samý barák, jako jinak je focený. Jo? Ale právě díky tomu, že tam nemám tu lokální informaci, tak se mi tahle jako rovnoběžnost, kterou tady vidím, a to je vlastně dobrá věc, protože když to je takhle rovnoběžný, tak to asi bude fakt jako množina SIFTů tady a množina SIFTů tady je natolik stejná, že to je korektní meč. Ale já na té množině tu rovnoběžnost bych mohl zkoumat jenom, kdybych tam měl ty souřadnice. Jo, tady to vidíte, že to je rovnoběžný. Že? Kdybych tam měl souřadnice, tak můžu vědět, že tenhle SIFT je tady a ne někde tady. Jenomže já tyhle souřadnice nemám. Znovu opakuju, jsou tam jenom ty histogramy těch relativních úhlů, to je všechno, co tam je. Takže se mi může velmi lehce stát, že se mi udělá tohle. Jo? A přitom z hlediska toho engineu jako mezi tím nebude rozdíl, protože prostě pro množinu SIFTů tady a množinu SIFTů tady bylo nalezeno párování. A protože tam nemám souřadnici XY, tak já nevím, že to tady jako běží pátý přes devátý, kříží se to a tak dál. A je to vlastně nekonzistentní match, protože tam nemám ty absolutní pozice. A jak mám teda rozlišit mezi correct matchem a false matchem? K tomu právě potřebuji tu geometrickou verifikaci. Potřebuji tam jako zaníst další ještě zase tu, potřebuji tam zaníst tu prostorovou informaci jakoby o těch souřadnicích, ale ne přímo na té úrovni, že tam budu mít absolutní hodnoty těch souřadnic, protože tím bych to zkazil, protože určitě by se mi nenamečoval tenhle, nebo já nevím, třeba tenhle s tímhle, protože tady je to, já nevím, prostě absolutně na jiné pozici než tady, takže já nemůžu používat ty absolutní
hodnoty. Ale můžu tam zadefinovat, tak jak jsem zadefinoval relativní hodnoty těch úhlů, těch orientací, tak tam můžu zadefinovat jakýsi relativní hodnoty těch pozic, jestli to nahoře, dole, doprava, doleva. A to udělám přes takzvaný Hemmingový kódy. Tady ještě je pokus, co by se stalo, jestli bych ten problém náhodou nevyřešil tím, že buď zvětším nebo zmenším ten slovník vizuálních slov v rámci toho bag of features způsobu. Protože když budu zmenšovat slovník, jako budu zvětšovat ty regiony pro ty vizuální slova, tak se mi bude samozřejmě stávat, že budu víc sdílet a budu sem kvantizovat víc věcí do jedného paketu a budu mít víc párování. To tady je vidět, že tady je strašně moc jakoby párování. Jakoby, tady se udělalo jakoby jedno vizuální slovo a tím, že je malý slovník, jsou ty slova větší a tím pádem, já nevím, tady je spousta vizuálních slov, se mi dostalo jakoby do sebe. Jakoby tady se namečovaly stejné vizuální slova jako tady. Proto je tam jakoby je červeno. Jo? Ale je vidět, že se mi i díky té moc velké kvantizaci se mi namečovaly věci, které by neměly, či jsou jiný. Například tohle s tímhle, to je špatné. To je ten false právě pozitiv. Jo. Když teda řeknete, no tak naopak, tak jako zvětšíme ten slovník, že pro menší ty kvanta, aby se mi nestalo, že se mi tady dům smečoval, nevím, co to je, zmenším to. To znamená, oddělím od sebe jednotlivý drobný významy těch slov. Tak tady už se mi to míň červená, opravdu se mi mečujou jenom sifty, které jsou hodně podobné, ale zase jsem ztratil některý relevantní. Sice jsem ztratil ten špatný, který tady by neměl, ale taky jsem ztratil, já nevím, tady třeba tohle mečovaný s tímhle, jo, to je dobře. A tady to třeba úplně vypadlo, to není, protože už je tam velká granularita těch v tom slovníku. To znamená, jinými slovy z toho vyplývá, že tam není dobrý kompromis mezi velkým a malým slovníkem. Proto je tam potřeba udělat tu geometrickou verifikaci a ta jako jednoduše řečeno znamená, když mám meč, tak by měly sifty, které jsou tady nad sebou, být tady taky nad sebou, aby se mi nestalo, že jdou každý jinam a tím pádem by to bylo právě geometricky neverifikované. To samé tady. Jo? Tady teda jsou nad sebou, ale těch, kteří jsou tady nad sebou a je to špatný meč, těch bude hrozně málo. Těch dvojic, který jsou tady nad sebou a tak, těch bude strašně moc. Takže já jakoby jsem schopný rozeznat, co je dobrý meč a co je špatný meč. Prostě tady těch geometricky verifikovaných bude hodně, tady bude jenom málo. Tak. Jak se to dá udělat, já už to zkrátím, protože pak mám ještě detekce, tak je přidat další informaci do toho, do toho vizuálního slovníku. Tak tohle jako je ten voronoj partičník, jak jsem říkal, to jsou ty vizuální slova na feature. Jo? Tady jsou to teda sifty, ty featurey, a tady ty modře ohraničené, to jsou ty vizuální slova, to jsou ty jejich regiony. A abych já byl schopnej ještě tam zakomponovat tu pozici, tak já tam přidám ještě vnitřní jelení každé té buňky v tom voronoj deskriptoru, v tom voronoj v tu partition, takže budu mít bitový kódy 01001110, to záleží samozřejmě, kolik těch kódů chci je mít co nejakoby kratší, můžu mít jenom takhle dvoubitový, abych měl 4 regiony. No a ten mi bude říkat, že jo, samozřejmě 01 jsou všechny prostě v partition 01, znamená vlevo nahoře. 00 jsou tady, 11 jsou tady a 10 jsou tady. No a potom já můžu ještě přídavně, kromě toho, že mečuju pomocí standardního bag of features, prostě budu mít jenom ten histogram, tak jak mám ten histogramy, tak ještě můžu k tomu přidat další vektor, který mi definuje pozice v rámci toho bag of, už ale prostorový pozice, v rámci toho jednoho slova. Jo, už ty pozice XY, ale tady jsou relativní, vlastně, že jo, jsou to jenom bitový kódy. No a ty budu mečovat vlastně Hemmingovou vzdáleností v znak XORem, v podstatě budu počítat XOR a počet jedniček v tom XORu. No a samozřejmě, co je blíž, tak bude jako lepší. To znamená, čím menší Hemmingova vzdálenost, to znamená, jo, v tom XORu, tak menší počet, nebo větší počet společných jako bitů, tak tím to bude lepší a můžu to přidat do toho celého rankování, že pak už nemusíme přerankovávat. Jakoby je to vlastně to přerankování rovnou tady díky tomu Hemmingovým vzdálenostím uvnitř. Je to složená funkce.
Tak, tady jsou nějaké výsledky, nebudu to moc rozpitvávat, prostě se ukázalo, že když se tam ty Hemingovy kódy přidají, tak to má daleko lepší recall a tak dál. Tady nějaká vizualizace, když vemu bag of feature samotný bez těch Hemingových kódů a budu mít právě malý slovník a velký slovník, tak u malého slovníku tím, že jsou větší kvanta, tak jako mám větší šanci, že se mi namečujou featurey spolu, tak ano, mám sice hodně zelených, správných feature, správných mečů, ty zelený jsou správné meče, ale mám taky hodně, hodně špatných. Takže to je tam přesně ten efekt, jak jsem měl při příkladu, mám hodně dobrých, hodně špatných, neumím to od sebe oddělit. Tyhle dva obrázky chci, aby byly namečovaný, tyhle dva nechci. Když zvětším slovník s menším kvanta, nebude se mi toho tolik mečovat, vidíte, že tady je to méně zelený, méně červený, tak jsem zmenšil počty červených, ale taky jsem zmenšil počty zelených, takže zase to mám špatně. Ale když tam navíc přidám pro ten malý slovník tady ještě ten filtr přes ten Hemingův embedding, tak jsem schopen konečně zachovat počet, a to tady je vidět, jo? Vidíte, že rovnoběžnost se mi tady, jako by se mi zachovaly ty rovnoběžný meče vzájemně. Jo? Takže tady vidíte ty rovnoběžný, tady teda taky nějaký drobný rovnoběžný, ale i daleko míň, a tady už konečně jde poznat, ano, tyhle výrazně víc než tenhle, tohle je dobrý meč, tohle je špatný meč. Takže ta geometrická verifikace používá takovouhle nějakou relativní prostorovou informaci. Jako side effect vlastně nám ta verifikace poskytuje lokalizaci, takže já přímo můžu detekovat v nějakém bounding boxu ten objekt jenom tím, že vlastně ta množina siftů lokalizovaná samozřejmě je tady v tom regionu a já když tomu udělám bounding box, tak mám vlastně lokalizaci objektu. A pak můžu udělat třeba registraci. Jo? Vím, že tady mám lokalizaci tady, tady mám lokalizaci tady, je to to samé a můžu v podstatě říct, ano, tady vlastně tenhle pattern a tenhle pattern jsou totožný a můžu je na sebe přikládat a můžu s tím dál pracovat s nějakýma dalšíma post-processing operacema. Tak, takže to by bylo k siftům. Tady je spousta implementací v OpenCV Library, jsou sifty v různých jazycích, můžete si vyzkoušet různé implementace v C-Sharpu, v MATLABu a tak dál. A teďka, a samozřejmě spousta různých následovníků. On je SIFT samotný patentovaný, takže jakoby open source věc k němu je SERF, Speeded Up Robust Feature, který vlastně používá podobné věci, ale nejsou tam ty histogramy těch přímo na těch relativních úhlů, ale jsou tam nějaký, jsou tam prostě nějaký jiný věci. Je tam jiná transformace, používá se tam vyvletová transformace, je to vlastně stejně, je to vlastně i lepší, jakoby na menší velikost toho deskriptoru to má stejný výkon. Takže kdo chce použít surfy, tak může jako alternativu. No a teď ta poslední část, už na to mám 10 minut jenom, tak je jakoby ta semantičtější verze detekce lokálních features, a tomu nebudu říkat už feature extraction, budu tomu fakt říkat jako detekce, a budou to jako fakt detekce už objektů, už to nebudou nějaký fingerprinty na statistikách jasové funkci, ale už je to prostě machine learningová věc, kdy já můžu detekovat přímo objekty reálného světa, samozřejmě pomocí nějakého natrénovaného modelu, a to mi to samozřejmě semantizuje celý. Jo? Jak mám natrénovaný model na detekce různých kategorií, no tak tohle se mi tam bude lokalizovat. Takže tohle je třeba příklad z našeho softwaru, který vyvíjíme. Tady je pohled na ulici, vidíte tady detekované osoby, detekované auta nebo prostě další objekty. A přímo tohle můžete chápat, že z tohohle frameu, videoframeu, se v něm detekovalo, nevím, 20, se na něm detekovalo 20 objektů už. Už nejsou žádné sifty, jsou to objekty takhle v bounding boxu. Jednak je tam ten bounding box, jako ta lokalizace už to není na bodu, samozřejmě jednom, protože jsou to velké objekty, ale je to v bounding boxu. Jednak je tam tou barvou řečeno, že to je přímo nějaká třída, třeba osoba, a jednak je tam ještě tady ta confidence, to je jakoby stupeň pravděpodobnosti, že to je jako korektní detekce. Takže můžete třeba ukazovat nebo počítat jenom s detekcemi, které jsou 0,9 a výš, a ne tady 0,62 třeba. Jo, takže tohle jakoby je výstup jakoby high level detekce. Vlastně, co se vlastně tady předpokládá, zaprvé je to víc, vždycky není to jeden. Jo, jakoby, to, co vám nabízí normální konvoluční sítě, co jsme si ukazovali minule, je, že vám řeknou, já nevím, tam ten biker, když tam byl, tak to řeklo jako bike a hory a tak dál. Ale nebyla to lokalizace, nebyla to detekce lokálních feature. Bylo to
kategorie celé té fotky, byl to globální klasifikace. Tady vlastně máte lokální klasifikace plus detekce a je to tím pádem, jsou to všechno lokální feature. Takže z jednoho jediného obrázku snadete hromadu výstupů, hromadu těch bounding boxů a tak dále. V tom je to komplexnější. Tím pádem je taky, ale jsou jiný trénovací data. Vy taky nemůžete vyjít jenom s trénovacíma datama z normálních hlubokých sítí, kde máte obrázek a koncept, obrázek a třída, nebo obrázek a vektor tříd, ale potřebujete mít obrázek a množinu klasifikovaných bounding boxů. Jo, protože oni se musí naučit, že ten model se musí naučit jako detekovat lokálně v těch bounding boxech ty věci. Že proto tady je změna vstupu, pak to takhle může fungovat. A jak to teda konkrétně, jako může fungovat, jsou různý, samozřejmě tohle je machine learningový problém, obecně machine learning má spoustu jakoby nástrojů, jak dělat věci. Já se tady budu jenom věnovat těm konvolučním sítím, který jsme si minule řekli, vlastně na tomhle jde postavit i ten detekční model, který už vychází z klasického konvolučního modelu, právě tím způsobem fine-tuningu, o kterém jsem taky mluvil minule, prostě vemu přetrénovaný třeba AlexNet nebo GoogleNet nebo něco a jsem schopen tohle vzít přetrénovaný a navěsit na to jiný finální klasifikační vrstvy a dostanu z toho detektor objektů. Jo? A teďka takovýhle detektorů bylo navrženo spousta, vlastně první takový zakladatel tohohle oboru v rámci konvolučních sítí byl RCNN, to je rodina, předtím to byl jeden, z roku 2014, který je dvoufázový, ale zajímavý, začaly být až jednofázový někdy od roku 2016, kdy vzniklo YOLO, asi znáte YOLO, YOLO verze 3 nebo kolik, což zvládá v podstatě i mobilní telefon a je to pro real-timeovou detekci objektů. Ta real-timeovost je tam definovaná tím, že to je jednofázový, že to vlastně, že máte jeden jediný model detekční, pro celou tu detekci. Nemáte tam víc těch neuronových sítí, těch modelů, ale máte jednu. V pipeline to máte zapojený za sebou. A v podstatě je to jakoby tisíckrát rychlejší než ten původní RCNN. Jsou další přístupy jako SSD a tak dál. Pak jsou přístupy třeba vhodný pro video, kdy jako nepočítám jenom s izolovanýma framama, videoframama takhle, ale mám tu temporální informaci, takže mám nějaký tube CNN, dva roky starý, nebo ty SSD, to zase staví na tom SSD, to je rok starý, a tam se pracuje s nějakou temporální, jo, tam to vlastně berou ten obraz třírozměrně i v čase. Takže tam jakoby je detekce i pohybu v podstatě, nebo evoluce v rámci toho videa, není to image klasifikace. Tak, a teďka, jaký je princip třeba YOLO, protože YOLO je takový jednoduchý, tak se to na tom dobře definuje. V YOLO, jinak je to teda akronym Q Only Look Once, to je jeho hlavní feature, že to prostě byl první jednofázový detektor. A jednofázový je proto, že unifikuje vlastně klasifikaci a lokalizaci. Vychází v podstatě z předtrénovaného modelu na ImageNetu a dělá se s ním vlastně jakoby fine-tuning, kdy vy jste, jestli si vzpomenete, tak výstupem AlexNetu nebo GoogleNetu, prostě těch klasifikačních modelů, byla nějaká tisíci rozměrný klasifikační vrstva, která měla předtím 4000 rozměrný fully connected vrstvu, to byla tady tahle. Tak a když z toho vyhodíte ty dvě, nebo respektive tu klasifikační, a nahradíte to tady touhle novou takzvaně detekční vrstvou, nebo víc tam těch vrstev může být. A to budou zase konvoluční, ale to budou zase konvoluční vrstvy. Vracíte se zpátky jakoby z těch fully connected do konvolučních. Tak vlastně vám to bude dělat přesně to, co byste očekávali. Místo toho, abyste trénovali na nějaký klasy, v těch tisíci rozměrných vektorů, tam máte už těch tisíc vlastně slov jako kategorii, tak se dostanete zpátky do sice low resolution, ale zase jakoby obrazu, kde máte rozlišení jenom 7x7, jako velmi hrubá mřížka v podstatě toho, co jste schopni specifikovat. A tady ta hloubka té třetí rozměr, ta hloubka je prostě 30 filtrů. To znamená, v jednom depth sliceu, jak jsme se o tom bavili minule, bude jeden typ objektu. Takže mají tady 30 objektů, tak to bude u mě 30 věcí. Osoby, auta, tramvaje, já nevím, jízdní kola a tak dále. Kolik je tady, je tolik tady je. A celý je to postavený tak, že tohle se celý veme normálně z jako klasické
klasifikační sítě, akorát tady je víc teda vrstev konvoluční, tady je 24. Tady je to takhle poskládaný, ono to je navíc takhle zhuštěný. Jo. Tady, to, co tady vidíte, není 24, ono jich je míň, ale oni tady jsou jako vyjmenovaný pod sebou. A na konci plus hlavně, proto to tady mám červeně, jsou ty detekční vrstvy, to je tam ta novinka. Tím pádem pak trénujete vlastně za i ten fine-tuning. Tady už je to natrénovaný jakoby normálně, globálně těma klasifikacema a tady ten zbytek se dotrénovává těma lokálníma trénovacíma detekcema, těma bounding boxama s těma třídama. A co z toho leze, je vlastně predikce taková, že tady z toho z té nové výstupní vrstvy vlastně lezou takovýhle predikce. Vlastně jsou tam dva typy predikcí. Jednak samotný bounding boxy, to znamená podle toho, jak se to natrénovalo, tak pak na ten vstup se feed forward se to řeší a se to aktivuje a tady na konci jsou navržený jakoby pravděpodobný bounding boxy, které se tam vyskytujou. Ale ještě se tam musí udělat fúze tady s tou pravděpodobnostní mapou, která mi zase říká, že v těchhle, jaká je pravděpodobnost pro ten vstup, že tam nebo jinde bude konkrétní třída toho objektu. Tak pro ten daný konkrétní vstup, jako byl tady ten obrázek, je pravděpodobnostní mapa toho, že tam bude jízdní kolo, tak to je pravděpodobnost dominantní. Tady, že bude jízdní kolo, tady, že bude nějaký auto, tady, že bude pes a tady, že bude nějaký chodník nebo co. Jo? Tohle je prostě druhý typ výstupu. Lezou z toho dva prostě výstupy. Jednak je predikce bounding boxu, jednak je predikce tříd v rámci všech pixelů, tady 7x7. A když se to dá dohromady, tak se z toho dál sfúzuje prostě ta finální detekce. Takže to tady zdetekovalo. Ano, tady bude. Tady je auto, tady je kolo, tady je pes. Jo? A ta confidence vlastně se počítá jako mečem s tím ground truth. Jo? Jako, respektive, když se to trénuje, tak mám nějakou predikovaný ten bounding box, pak mám ten ground truth, ten trénovací a podle toho, jak moc na sebe mečuju nebo nemečuju, tak z toho se právě jakoby vyrobí ten confidence a ten se právě propaguje zpátky a tím se to trénuje. To je ten mechanismus. Takže to celé stojí na jako rozšířený modelu konvoluční sítě, které se používalo pro globální klasifikaci. Vidíte, že tady přibyla jedna vrstva. Tak. Čím jsem tak akorát skončil dneska a můžeme to dneska ukončit. Já se vás teda zeptám, jestli máte dotazy.